Závod se jel za velmi chladného počasí, ale u závodníků panovala před startem dobrá nálada. Celkem se na startovní čáru postavilo 50 nadšenců. Mezi nimi byly také ženy a děti. Nechyběla ale ani taková jména jako Jan Svorada, Tomáš Konečný nebo Lubor Tesař. Pro mě to bylo spíš takový zpestření a taková spíš show tady pro diváky. Dobře si potrénujeme, pokecáme zase s lidma, který jsme dlouho neviděli a je to určitě dobrý. Terén závodu byl náročný, jelo se střídavě lesem, polem i po silnici. Ti nejtrénovanější zvládli jedno kolo za 7 minut. 2 měsíce jsem na kole neseděl, takže to byla taková moje první výška a rozhodně to bylo znát, jako už v tom prvním kole mi docházel dech, takže jsem zvolil takovou tu jenom lehkou jízdu. Po chybě rozhodčího si náš reprezentant v silniční cyklistice Lubor Tesař zajel okolo víc, ale v cíli mu to vůbec nevadilo. Nakonec ve zdraví dojeli úplně všichni a těší se už na příští ročník.